Čau, já vás vítám u dalšího rybářského videa. Opět vlastně jsme na řece Berounce. Zároveň tady se mnou Marek a situace nás vlastně dostala na tohle místo, jelikož naše místo, které jsme měli v plánu, tak bohužel nevyšlo, protože je tady poměrně velký rybářský tlak a byli jsme nuceni jít na jiné místo, ale na druhou stranu to beru celkem pozitivně, aspoň se podíváme někam jinam. Vyzkoušíme jiné místo a uvidíme vlastně, jak to bude vypadat. Tuhle výpravu používám stejný montáž jako minulou, neboli minulý výpravy. Protože jeden prut D-rig, druhý spin rig, no a co se týče nástrah, tak vlastně taky. Jelikož jeden prut dávám plovku, druhý dávám vlastně panáčka a chuťový kombinace vlastně taky stejný. Což je takový můj starter pack, prostě jo, to tam dám a podle situace potom uvidím, co se bude dál dít, tak jak to vypadá s aktivitou ryb, podle toho budu zkoušet samozřejmě. No ale co týče vlastně krmení, tak tuhle výpravu jsem dal hodně velkou změnu. Jelikož krmím čistě, ale jenom čistě půlenýma koulema, kdy mám napůlený 20 strawberry crush a napůlený skopex, kdy 20. Takže zároveň ještě vlastně zalitý skopex kvit s podsirupem. Takže tohle je vlastně momentální mix, protože jsem si říkal, že vlastně to jsme tak jako odvodili si z minule, tak ty ryby, co Marek nachytal, tak všechno to bylo vlastně v tu chvíli, kdy on krmil jenom půlkama, takže jsme si řekli, že zkusíme ty půlky, vidíme, jak to bude na ryby působit, jestli to ty ryby stáhne, jestli to bude dost lepší, takže to jako vlastně oba dva krmíme půlkama bojlísů, kdy si myslím, že to bude asi nejlepší. Uvidíme, je to všechno o zkoušení, opravdu ten podzim už není to prostě to, co vlastně není to takový ten podzim, už je spíš zima, bych to tak jako řekl. Voda má nějakých 7 stupňů, takže jako podle mě i ty kapři už jsou dávno nafutrovaní. Bude to spíš fakt o těch náhodákách, kdy prostě se nějaký splete a už to nebude o nějakých extrémních sériích ryb. No. To léto bylo fajn a to jaro taky, takže, ale už to asi, už bude jako spíš zima. No. Je to škoda. Hodně rychle to přišlo. První noc byla vlastně úplně bez úspěchu. Bohužel jsme ani vody zatím nezavadili a je to takový, že aktivita ryb není moc dobrá. Je to prostě, je to taková bída, no. Ty ryby, kdyby tady asi nevím, jestli tady jsou, proplouvají, těžko říct. Prostě žádná aktivita, žádnej ani přejezd jako pořádnej, žádný výskok ryby, zatím nic a prostě je tady hrozně rybářů. Hrozně velký rybářský tlak tady je momentálně. Což bych absolutně nečekal a na to, že už je takováhle zima, kdy prostě přes noc smrzne, přes den je
celý den vlastně na bundu, i když svítí sluníčko a prostě jako rybářů tady je neskutečně. Uproti jaru a létu tady těch rybářů, to je prostě jako, trochu nechápu, no jako takových rybářů tady, to jsem tady fakt jako nečekal, takhle v takovémhle už podzimno-zimním období, kdy je prostě už všechno takový, jako že je fakt zima. No, je to tak, bohužel, prostě je tady docela dost rybářů a bojím se, že tohle stají právě bude bez úspěchu, že asi ani nic nechytneme. Když přijde ryba, bude to fakt velká náhoda a myslím, že i Marek bude strašně šťastný, když přijde nějaká ryba. Protože já už jsem vlastně dvě vycházky bez ryby, jestli to bude třetí, tak už bych jako rád dostal rybu, no. Taky nás to hodně namlsalo, ty výpravy, kdy jsme nachytali ty krásné série, to nás všechno vlastně namlsalo docela dost. No a teďkon já nemám vlastně rybu, no, poslední dvě výpravy. Je to tak, no. Se nám blíží večer, respektive sluníčko už zapadlo. Zkusili jsme jakou změnu, každý dal jeden prut blízko ke břehu, vlastně na tu hranu toho koryta. Uvidíme, co to bude dělat, protože opravdu aktivita ryb je úplně na nule. Marek ještě půjde zavíst druhý prut. Každopádně je to bída, no, zase. Zase je to bída. No nic, Marek jde zavážet, já mu jdu odvázat člun a uvidíme, co poslední noc přinese. Tak máme ráno a jak sami vidíte, žádná ryba. Je tomu tak prostě za celou dobu vlastně ani jeden záběr. Malu žádná aktivita, pár ryb přece vyskočilo, ale nebylo to úplně na našem místě, bylo to tak jako různě. Prostě aktivita ryb žádná, no, co se dá dělat. I takovýhle jsou výpravy, každopádně my jdeme balit pomalu, protože stejně jak si myslím, že už žádná ryba tak či tak nepřijde. Ještě se mi stalo ráno to, že jsem vlastně nahazoval, trefil na druhé straně krásný strom, takže jsme ještě nakonec na ten člun jeli a museli jsme ještě dostat, nebo snažili jsme se aspoň dostat zpátky montáž, že to tam visela, tak aspoň olovo. Každopádně, jo, je to tak, balíme, jedeme domů a takhle vlastně jsme nic nechytli, ale jako pěkný strávený dny u vody.